Vážení a milí diváci televize Noé, je mojí obrovskou radostí vás přivítat na našem cyklu pořadu Jde o život. A je mojí nemenší radostí, abych mezi námi přivítal otce Karla Satoriu, řeholním jménem otce Martina, který prožil 10 let v trapistickém klášteře. A celé tady tohle vysílání vzniklo tak, že jsme spolu napsali knížku, která se jmenuje Život je sakra zajímavý. A moje první otázka, Karle, pochopitelně a jak jinak, proč to sakra? No, já si myslím, že jsi to vymyslel ty. Ne, určitě ne. Vlastně ty jsi nabízel takový ještě ostřejší název, pokud si vzpomínám. Ale potom jsme se tedy na tom sakra zhodli. Samozřejmě, že nešlo o zaklení, ale o sakra v tom nejlepším. To znamená věci, které jsou obsazeny Bohem. Věci tajemné. A život je sakra zajímavý, znamená, život je zajímavý právě tím, že je tajemný, když se na něj člověk podívá zblízka. Já si vzpomínám, když jsme se poprvé vlastně setkali tak nějak blíž, což bylo pro mě obrovský zážitek. Jestli si vzpomínáš, jak jsem byl kaplanem ve Velkém Meziříčí na Českomoravské Vysočině. Ty tenkrát si byl trapista a hledali jste místo pro nový klášter. To je ten klášter, který nakonec vznikl na Karlovarsku v Novém Dvoře. A vzpomínám si jako dnes, že jsi přišel v těch někdy 9 hodin večer, posadil ses do křesla a do 3 ráno si mluvil a mluvil a mluvil o duchovním životě. A já si vůbec nespomínám na to, co jsi říkal, ale měl jsem vjem, že vidím šťastného člověka. Jo? A to byl pro mě jako první impuls o těch věcech přemýšlet a nakonec i ta naše knížka Život je sakra zajímavý z tohoto v podstatě vzešla. Jsi jediný člověk, kterého znám, který rád a okamžitě a spontánně mluví o duchovním životě a o Bohu. Jak je to možné, že mezi námi smrtelníky, mezi námi laiky a kněžími, to je téma, které tě tak zajímá? To neříkáš poprvé. Já už jsem to slyšel několikrát od tebe, a tak jsem o tom přemýšlel. Já jsem o tom přemýšlel a říkal jsem si, proč to Orko furt říká. A pak jsem si to spojil s takovou tou jemností a říkal jsem si, on mi tím chce naznačit, že bych takovej měl být. Že to v podstatě povzbuzení. Skutečně nezačínám hned o duchovních věcech. Tak po 30 například, dám ti příklad, nedávno jsem měl velmi vzrušenou debatu o slepicích. Dlouhou a vůbec ne duchovní a dokonce tak duchovního člověka, jako je můj spolubratr Ivan, to vyvedlo z konceptu a přestal být taky duchovní. To je jenom tak, jako říkám, že to není úplně vždycky. Nicméně skutečně o životě a o životě, který je obsazený a který je zajímavý Bohem, přemýšlím rád a taky rád mluvím. To je pravda. Použil jsi v jednom z našich rozhovorů tu větu o první Ratzingerova věta, nebo první Ratzingerův zákon. No, první Ratzingerova věta, no, to jsem tak nazval. Nazval jsem větu, která pro mě hrozně moc znamenala. To ještě v klášteře se mě dostala do rukou knížka, která obsahovala takovou studii Ratzingerovu, vnitřní struktura křesťanské modlitby se to jmenovalo. A tam právě zazněla věta: nežádej od Boha méně, než chce dát. A to pro mě, ta věta jednak jako zní dobře, ale pro mě to znamenalo opravdu takový nový určitý odraz, jo? Nebo nabrání směru.
Víš, já jsem chtěl vlastně na začátek také říct, abych byl věrný tomu, k čemu mě nabádáš, mluvil o věcech duchovních, tak jsem se tě chtěl, abych tě do toho zatáhl, zeptat, byl jsi včera v kostele? Jistě, Lechovice Bužice samozřejmě. Jo, no, tak no. To, tam v tom Lukášově evangeliu, nebudu tě zkoušet, jestli si pamatuješ, já obvykle v pondělí už nevím dost dobře, přesně, co bylo. A hořčičné zrnko a moruše. Výborně. To Aleluja. A hlavně tam byla ta věta, mistře, nebo pomoz nám s naší vírou, no, nebo tam bylo řečeno, no, ať je větší naše víra. A já si myslím, včera, tak když jsem o tom přemýšlel potom, že to je taková věta opět, která je mně hodně blízká. Já si vždycky mám takovou dost obrazotvornost, fantazii až obrazotvornost řeknu. Tak jsem si představoval tu skupinu kolem Ježíše a když oni to řekli, tak jsem si představoval, jak pan Ježíš řekl, konečně. Konečně tady tihleti sebejistí a pyšní svým způsobem Izraelité, kteří měli přečteno, jak to mezi člověkem a Bohem je. Je to všechno spočítáno, kroky a čas, všechno. Tak přicházejí a říkají, my potřebujeme s tou vírou něco dělat. Pomoci, vyrůst. A já jsem si tak nějak uvědomil, že tohleto charakterizovalo ta naše setkání, jo, která vedla potom k napsání té knížky, že tohle tam bylo. Taková potřeba nebo poznání, že opravdu víra je takové to zrníčko, který má obrovskou kapacitu a že stačí, když se člověk zblízka na něj podívá, ono začne hnedka klást otázky. Jaký? Co s ní? Co s tím? Protože to, o čem Ježíš mluví, pokud člověk opravdu si nevybírá nějaká ta neutrální témata, a když slyší třeba, buďte dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský otec, nebo budete dělat větší věci než já, to klade víře otázky. Pokud je víra jenom Pán Bůh je, tak ty otázky moc neklade. Ale tady vždycky si připomínám, nebo mě vyskočí ten svatý Jakub, nebo Jakubův list. Věřit v Boha. Démoni věří. I démoni věří a třesou se strachy. Ale víra, to je opravdu tak, jak to člověk poznává. A stačí, když si to položí, tento fenomén položí na dlaň, tak on mu klade otázky. Svatý, myslím, Anselm říká, že víra to není konečná, ale že víra si chce porozumět. Co to znamená? A chce. Co to znamená, že si víra chce porozumět? No, já to uvádím, protože to vidím přesně v tomhletom kontextu. Že víra zve na cestu. Že víra je pozvání, že to není usednutí. Že víra je podnikání, jak to Ježíš říká v tom podobenství. A že
nebezpečí, já to vidím, a je to ztráta i přitažlivosti víry, je, když je napadena minimalismem. Když já nesnáším větu, vždyť je to jasný, ne? A myslím si, že tak, jak jsme o tom našem angažmá v televizi Noé hovořili, tak že přesně tímhletím směrem chceme pomoci, aby to nebylo vůbec jasný, ale neustále zvoucí. A když řekneš, že život je zajímavý Bohem, tak co si po tím mám představit? Zajímavý Bohem. Mně se hrozně líbil ten tvůj příklad, který jsme potom napsali do té knížky, jak ten, tuším, Pavel od kříže, ten světec, jak šel tou přírodou a teďka tam viděl ty šípkové keře a ty zajíce nebo co. A teď říkal, nezdržujte mě, musím zpovídat, protože věděl, že kdyby se na ně podíval, takže upadne do vytržení. Já bych ještě před, i chronologicky před svatým Pavlem, zakladatelem pasionistů, aby nedošlo k mýlce, tak byl samozřejmě Benedikt. Že jo? A Benediktova řehole byla mojí řeholí a svým způsobem je mojí řeholí. Je mým pravidlem. Právě proto, že v ní jsem nalezl takový velmi velmi odvážný pohled na život. Já považuji svatého Benedikta opravdu jako bojovníka, který vyhlásil válku profánu. Jo? To je přesně. Sluší se říct televizní divákům, že otec Karel Satoria je člověk velmi pohnutých osudů, protože prožil 10 let svého života v trapistickém klášteře v Sefon ve Francii, v diecézi Moulin, od roku 2000 do roku 2010. A že předtím, v roce 1990 až 1992, byl generálním vikářem brněnské diecéze u biskupa Vojticha Cikrlého. To znamená, je to člověk, který svoji řeholní spiritualitu žije dodnes. To říkáš velmi pěkně. Někdo, když mapuje můj život, tak to nazve jednoduše, že je to potížista, který nikde nevydrží, ale já se tomu nějak jako úplně nebráním, protože možná bych neřekl, že jsem úplně potížista, nicméně jsem člověk nepokojný. Ale fandím si, že mým nepokojem je Bůh. Neklidné je naše srdce, dokud nespočine Bůh. Někdo řekne, to si fandíš hodně, ale já to tak vidím. Jo, prostě to. Ale abych se vrátil, jak nadhodil, život je zajímavý Bohem. To byl můj objev a moje opravdu konverze. Tohleto objevení. Ty si pamatuješ, jak jsem ti zjevil ten svůj mystický zážitek ze Sefon. No, řekni ho. Jo? No, ti, kteří četli knížku, tak můžou si jít na kafe chvilku. Opravdu to pro mě byl mystický, znamená tajemný. A je zvláštní, když člověk zažije takovou tajemnost sám ze sebou. No, když slyší o něčem dobrý, ale a když to zažije. To bylo hned na začátku, kdy jsem prožíval těžké chvíle, protože že jo, do kláštera jsem vstoupil už takřka 40 lety a jak se říká starýho psa, naučit novým kouskům, to není úplně jednoduchá záležitost. A člověk ve 40 letech má život zmapovaný. Ví, jak reagovat.
ví, jak zmenšit bolest, jak rozmnožit radost, má přátele, zázemí a všechno. Najednou přijde do kláštera, nic z toho neplatí. Všechna tady tato zkušenost, nakonec ty to víš, byl jsi tam také doslova, je k ničemu. Prostě se zazvoní a jdeš. A je pevný rád. To byl můj vněm z kláštera, že opravdu, jak si člověka tam pořád tahne ten zvon. Ten zvon pořád dělá nějaký program. Já jsem měl v Sefon, vím, že jsem nastoupil do vlaku, který jel pořád dál a dál a dál a dál. Zvon zve na jídlo, zvon zve na modlitbu, na spaní, na budíček, na nějaké aktivity, na práci a pořád a pořád a pořád. A člověk vlastně nemá chvilku pro sebe, nemá chvilku klidu nebo... No, samozřejmě, jo, psychicky je to ten začátek. Psychicky náročný. I když člověk potom rozpoznává, že jde vlastně o velmi kvalitní nástroj, k velmi kvalitnímu dílu, tak přece jenom ta psychika je, ta si poroučet moc nedá. No a že jo, pro mě také, že jo, v tom klášteře to nebylo snadný. Já jsem byl silný kuřák. Najednou jsem přestal. Já teď byl v tu chvíli silný kuřák. Silný kuřák. Přestal kouřit. Já jsem byl noční pták. A najednou ve 3 hodiny stávat, o 8:30 jít spát. Takže ty první měsíce jsem usínal před půlnoci a o 3 stával. To všechno se na člověku podepisovalo a jenom si mě říkal, že klášter je laboratoř, ve které se sochá ta duše mnicha. Že to je specializované pracoviště, kde se soustruhuje. Tam se dělá lecos a tohle taky je. A tady právě ta jednotvárnost, to třeba o ní budeme vlastně, když budeme mluvit o modlitbě, tak tam se objeví, jak je to skvělý nástroj. Ale abych se vrátil k té své mystické příhodě. Můj čas a moje nitro bylo takřka nepřetržitě plněno nebo zdrojem zoufalého volání do nebes. Bože, kde jsi? Člověk měl představy, kontemplativní klášter, kontemplace, mystika. Nevěděl jsem ani desátý, ale představoval jsem si, že člověk se bude vznášet nebo bude mít vize. Prostě to, co někde ukousl z nějaké literatury. Nic, absolutně nic z toho. Naopak, je i taková ta zbožnost, která člověka někdy utěšovala, jako by se vytratila. Člověk byl vysvlečený, opravdu vysvlečený. No a tak jsem neustále křičel, Bože, kde jsi, kde jsi? A jednou, a to je památný, proto se mě to vrylo do paměti, jsem vykopával pařez tam v La Saletě, jak víš, na těch polnostech klášterních. A zase jsem umlouval nebesa. Kde jsi, Bože, kde jsi? A najednou jsem slyšel, jak říkám já. Bože, kde nejsi? A znovu. Já jsem se lék skoro. A vyslal to já, říkal jsem, kde nejsi. V tom zbytek pracovní doby jsem asi proseděl, protože to bylo skutečně něco zvláštního. A já jsem hned cítil, že to je něco programového. Že to není vůbec přeřeknutí, ale že je mně něco naznačeno. Nebyl jsem tak naivní, abych se koukal a všude každým listečku hledal boží tvář nebo boží mrknutí, ale
začalo mě být jasné, že kde jsem já, tam je. A to bylo pro mě skutečně tak zvláštní, ne, že bych se okamžitě zbavil těch problémů, které člověk měl, ale už se to uklidňovalo. Jo. A právě život začal skutečně poprvé tak nějak hmatatelně být zajímavý Bohem. A to ještě pokračovalo. Já jsem si uvědomil, že jsem přemýšlel, že jo, život, protože rozpoznal jsem nebo identifikoval jsem v té větě Evangelia svatého Jana, přišel jsem, abyste měli život a měli ho v plnosti. Jsem si říkal, tak vlastně toto je, proč Ježíš přišel, abych měl život. Tak se musím životem zabývat. Ale když si řekneš, zabývej se životem, ono to není jednoduché. A čím se mám zabývat životem? Za co to chytit nebo něco? A tehdy mě přišla opět pomoc zvláštním způsobem. Víš, jak tam bylo to veliké skriptorium dole v kláštere. A když tam vešel, tam byly takové lítačky, tak po levé straně byl taková police a tam byla asi metrovej svazek knih, nebo skript spíš. A jak jsem chodil, jsem si nevšel, tam bylo moc, tam bylo spousta literatury, ale jednou přece jsem šel a jednu jsem vytáhl. A mrkl jsem na ňu a byla to kurz, to už jsem trošku uměl francouzsky, a byl to kurz morální teologie. Přiznám se, že jsem, nevím jestli úplně, ale v duchu udělal takhle. Protože morální teologie, tak jak jsem ji poznával během svých studií, tak se mě znechutila. Možná to bylo také, protože jsem jí tolik pozornosti nevěnoval, ale já jsem ji chápal jako moralizování. Jako v podstatě... Nauku o hříchu. Nauka o hříchu, manuál pro zpovědnici nebo pro církevního soudce nějakého. Vůbec zkoušku jsem udělal, nebo několik vlastně zkoušek, ale nic jsem si o toho, spíš jsem si říkal, tohle zapomenout radši. A teď jsem to tam viděl a tak jsem to zastrčil a říkal, tak teďka spirituální teologie, to je něco, tím se budu zabývat. Jenže jak jsem potom, samozřejmě mě začala spirituální teologie zajímat modlitba. A jsem si říkal, kde začít s modlitbou, opravdu takovou teorii modlitby a teologii modlitby. A tak jsem pátral. A ono mě to vrátilo k tomu štosu, na který jsem dělal takhle. A dokonce ke svazku, který byl, jsem si vzpomínal, ten nejšedější, a sice nauka o spravedlnosti. A v tomhletom byla ukryta teorie modlitby. Pro mě to byl trošičku šok. Já jsem opravdu netušil. Já jsem si myslel, že modlitba, že to bude odkazovat opravdu do úplně jiných teologických sfér. Je to hamba, že 40-letý kněz a je šokovaný, kde nalezne modlitbu. A já jsem tím pádem otevřel tady tenhle ten kurz. Byl to kurz jednoho vynikajícího dominikánského moralisty, teologa, otce Labourdeta. Labourdet se jmenoval. A když jsem se
podíval na tu, na ten jeho svazek už trošičku vlídněji, tak jsem poznal, co to vlastně je morální teologie. A poznal jsem, a on na jí sám nazýval teologie činu. Co to je? Teologie činu. Právě, já jsem si říkal, teologie činu. A on to tam potom rozváděl, že jo? Samozřejmě měl prostoru, aby to rozvedl, že lidský čin, jakýkoliv, je vysvětlitelný jenom teologicky. A co to znamená? Abys mu opravdu porozuměl v jeho podstatě, tak ho musíš zkoumat opravdu s tím pohledem upřeným, nebo pohledem, který zabírá zároveň boží život. Vyšlo z toho, nebudu to tady rozebírat, vyšlo z toho toto. Každý čin je schopen tě sjednotit s Bohem. A toto říká morální teologie. A tohle, to byl pro mě objev, o tomhle je morální teologie. Ne o hříších. Hříchy samozřejmě, to jsou ty omily. Ale toto. No a tím si mě to získal tady obrovsky. A to vlastně je zdroj tady toho, co se říká, život je zajímavý Bohem. Protože zase, co je to život? To je ta řekl bych, mnišská, ale ona je to křesťanský, obecně křesťanská základní pravda. Život je přítomnost. Jestli si na to něco jako vzpomínám, nebo jestli jsem se něco naučil tady z těch našich rozhovorů, které vedly k napsání té knížky, tak to je fakt to, že jsem začal být citlivý ke každé vteřině života. Že věci, na které jsem nežasl, když jsem byl kluk, tak teďka mě teda uvádějí do naprostého vytržení. Znovu se vracím k tomu Pavlovi od kříže, že člověk vidí pampelišku a je teda úplně, jo, že si člověk najednou jako uvědomuje, že každá ta vteřina je nějak plná Bohem. A toto je, myslím si, to, co nazýváš teologie činu, že člověk je najednou jako pozorný ke každé vteřině toho života. Si najednou uvědomí, že to je fakt jako krásný ten život. Že stojí za to tady žít. Jo. Že to je, mně se bude teda velmi těžko odcházet tady z téhle planety. Já jsem naprosto spokojený. A já se těším. Já si myslím, že to bude čím dál lepší. Já jsem zvědavý. O tom bys mohl mluvit ty, ne. Že vlastně ten život a i náš život, že náš život, my žijeme v obrovské souvislosti. To je nejenom, já to vnímám nejenom planetárně, ale kosmicky. No ale ještě, prosím tě řekni, ta teologie činu a francouzsky to attendre, jak to spolu souvisí? No, to je, já bych k té teologii činu, jo, ještě říká to attendre, jo, to už se přibližujeme k tomu speciálnímu činu, kterým je modlitba. Jo. Ale tady ještě měl jsem takový už míň mystický, ale zase zážitek sám ze sebou. Právě jak jsem říkal, Jan 10.10, Ježíš říká, trošičku to parafrázuji, jo, přišel jsem, abyste měli život, abyste ho měli v plnosti. Měli život, abyste ho měli, aby byl váš, aby vám ho už nikdo, aby vám ho nevyrval nikdo, aby byl fakt váš. Já si pamatuju, jak jako kluk do školy chodící jsem často od svého taťky slyšel větu,
při který jsem obracel oči sloup, ale musel jsem být mimo dosah, protože toho hrozně rozčilovalo. Ale když říkával, máš to, co umíš, to ti nikdo nevezme. A bylo to potřeba, aby mě to čas od času připomínal, protože jsem na tuto hlubokou moudrost nejenom zapomínal, ale dokonce jsem ji trošičku pohrdal. Ale člověk vidí, jak se nic neztratí. Mně to... Asi jsem na to už dlouho nespomínal, nebo mě to nepřišlo na mysl, až právě když jsem přemýšlel tady o téhleté větě, o tom vysvětlením mise Ježíšovi, přišel jsem, abyste měli život, tak mě tam doskočilo to taťko, jak jsem si, abyste uměli život. A mě to hned se mě k tomu přidalo, vlastně lidé, kteří byli kolem Ježíše, tak byli nazýváni, jsou nazýváni učedníci. Prostě oni se měli učit životu. Život je k učení. Ale co zase se má člověk učit? Jo? Co, aby uměl? A nás to vrací opět k činu. Umět svůj čin. A umět čin, jo, znamená jediné. Umět se svým činem sjednotit s Bohem. A tady je to semeno nové kontemplace a velmi základní kontemplace vnímání Boha ve svém činu. To je ta nejintimněji myšlená jednota, jaká může být. Takhle umět čin. A o tomhle je teologie činu, morální teologie. To se mě rozsvítilo cnosti a všechny tady tyhle ty věci jsou přesně tady o tomhleto. A modlitba člověku pomáhá právě v té pozornosti. Ty tři francouzská slova, attention, pozor, attendre, čekat, a attend, čekání. Čekání. No to je právě francouzský teolog, myslím, 17. století, Malebranche se jmenoval, on, i když nebyl dominikán, ale skvěle vlastně navázal na tu chytrost, genialitu svatého Tomáše Akvinského. Opravdu to byla taková pedagogická, byla duchovní genialita. Já nejsem znalec Tomáše Akvinského, ale on pro mě opět byl někým, kdo mě strašně pomohl pochopit věci. A sice čím? Je známá, nebo jedna z nejznámějších vlastně těch tezí, budu ji opět zjednoduším, parafrázuji, že partnerem pro Boha, Boží působení, pro Boží intervence, je přirozenost. To je tak chytrý a taková radostná zvěst, protože tímhle, nebo touto pravdou se člověk dotkne umění růst, duchovně růst. Svatý další učitel, že jo, církve, svatý Jan od Kříže, říkal něco v tom smyslu, od Boha už nic nečekejte. On dává všechno. Prostě on už nemá rezervy.
na tahu jste vy. A tohle právě ten svatý Tomáš Akvinský zdůrazňuje. Ty máš přirozenost. A ta přirozenost v podstatě má kapacitu, schopnost se Bohu otvírat. A ta přirozenost je něco, co ty máš umět. S čím máš umět zacházet. Co je v tvý moci. No a právě on vyřkl, že jo? Nebo zase je třeba vidět, jo, že on to nezapíral a měl s tím docela problémy, že si půjčoval nebo stavěl už na znalostech Aristotela, jo, pohana. Jo. Který mimochodem říká, že etika je umění žít. Umění žít, no, co jiného, že jo? Umění žít. A on právě říká, duchovní úsilí je o umění. A jeden z jeho následovníků říká, ještě to precizuje, a říká, růst v duchovním životě je mimo jiné provázen, nebo ho rozpoznáš tím, že určité stavy mezi tebou a Bohem přestávají být náhodou. Pro někoho to zní až rouhavě, že je umíš. Že se umíš nastavit Bohu. Svatý Jan od Kříže a svatý Tomáš Akvinský byli velicí právě v tom, že tohle vyřkli, a nejenom vyřkli, ale i to učili. Oni učili, jakým způsobem pracovat s přirozeností. Jo. Protože, a to je jejich společný, ještě praučitel svatý Augustin, vyřkl to, capax dei. Člověk je schopen Boha. Jo. A toto vlastně, to je to umění. Umění života. To je to, co nazýváme, já nerad používám duchovní život. Možná si vzpomínáš na otce Vincenta. Vincent. To byl filolog. A já jsem ho měl přiděleného jako jazykového poradce, když jsem jednou za dva měsíce mýval francouzská kázání, tak aby to bylo trošku francouzsky, aby tam nebyly moc čechizmy, tak on mě hodně v téhleté věci dělal takovou supervizi vždycky. A on říkal jednu věc, to já na to nezapomenu, a to je, on říkal, pozor na adjektiva, na přídavná jména. My máme tendenci přídavnými jmény zesilovat účinek. A říká, to je omyl. Říká, člověk si myslí, když řekne krásný zážitek, že zesílí ten zážitek. Není to pravda. Když řeknu zážitek, tak je to daleko silnější. Jo, prostě. To nepotřebuje žádný zesilování, žádný okuřování. Jo. A přesně tak mně to připadá život. Ježíš říká, přišel jsem, ne abyste měli krásný duchovní život. Abyste měli život. A měli ho v plnosti. Což mě teda znovu a znovu vede k tomu Pavlovi od kříže, tak těm pampeliškám, že člověk si najednou, jako díky tomuto, když to promyslí, tak si najednou uvědomí, já to žalmistu, to nebe se vypravují o boží kráse, dílo jeho rukou zvěstuje obloha, den o tom podává zprávu, no tom si sděluje poučení. Člověk, když je citlivý, tak to najednou vidí. Jo? Nebe se nespekulují, jestli Bůh je nebo není. Nebe se nejsou absurdní.
jo, vypravují o Boží slávě. A že to fakt jako člověka naučí modlitba být pozorný k té každé vteřině toho života. Jo, člověku je fakt někdy jako líto, že spí. Jo, že to chceš jako vysát, jako tu všechno, co tady je v tom životě. Já jsem ti utekl tam od toho Attention, jo. No, k tomu Malebranchovi, jo, to byl opravdu takový syn nebo pokračovatel v linii. Protože ten Tomáš Akvinský říká, chceš se zabývat modlitbou, tak zkoumej spravedlnost. Co je to spravedlnost? Spravedlnost je tendence v každém člověku dát každému, co mu náleží, v míře, jakému to náleží. No, to je spravedlnost. A teďka, chceš-li rozumět, tak si odpověz, a jaký to má vztah k Bohu? Být spravedlivý k Bohu. Ve starých katechismech, tak tam někde bylo napsáno, že skutečně tam byl používán tady ten termín, že modlit se je spravedlivé. A byl tam takový komentář k tomu, protože od Boha všechno máme, tak je potřeba prostě mu modlitbě děkovat, o všechno prosit, za všechno chválit a to. Což jako nic proti ničemu, ale tím ani zdaleka není vyjádřena ta spravedlnost, o které je právě v modlitbě řeč. Protože, a my o tom budeme mluvit, o modlitbě, a jenom tak, a když jsme to začali, tak protože v modlitbě, teprve v modlitbě, člověk rozpozná, co Bohu náleží. A omyl by byl, kdyby člověk řekl, no já, ne. Ta spravedlnost je daleko zajímavější. Bohu náleží a spravedlivý jsem vůči Bohu, když mu dovolím, aby se mě dal. A tohle, na tohle sáhnout mi dovolí modlitba. Ale ne kde jaká. Modlitba, která se umí. A obě tohodle se toho, je potřeba se, no. se nebát. A zpět k tomu Malebranchovi, který tady tu myšlenku toho angažma přirozenosti protáhl a řekl velmi takovou důležitou větu. Řekl, že přirozenou a základní formou modlitby je pozornost. Modlitba je pozornost vůči tomu, co přichází. Myslím si, že to je úplně, jo, jak když svatý František říká o vykovávání, takže tady je dosaženo už opravdu špičky poznání. Ne, tohle vysvětlí, tohle vysvětlí. Co dělá? To bych nechal na někdy jedny. Ještě mě řekni něco o tom prožívání té každé vteřiny. To je pro mě zásadní, jo? To, aby člověk nežil ten život. Ale ono to je základní. Skutečně ono to patří k tomu umění života. Ten můj zážitek z toho je, že když jsem byl chlapec, tak jsem ten svět bral, jak to přišlo. Mně to nepřišlo divný, že tady jsou ptáci a květiny a že zapadá slunce. A teď, jak stárnu, tak mi to přijde úžasný. Jo? A to si myslím, že jsem za to jako velmi vděčný své víře a modlitbě, a že to opravdu člověka nějak jakoby rozcitlivý nebo způsobí, že člověk je pozorný k těm takzvaně obyčejným věcem. Že si díky modlitbě připadám často na téhle planetě jako nějaký mimozemšťan, který si koupil nějakou luxusní dovolenou. Teď se tady v tomhle můžu procházet. Já mezi těmi lesy a mezi těmi v přírodě a tak. A teď člověk si najednou uvědomuje, že ty věci, které považoval dřív za normální, opravdu tady ty pampelišky a mraky a západy slunce, že to vůbec normální není.
Jo? A že to je to attention, že člověk jako je v pozornosti a v tom očekávání, co přijde, a že setkání s lidmi, který mám rád, vyučování našich studentů, který mám moc rád, studium, jo? Procházka, když jdu domů. Jo? Takže že to jsou všechno chvíle, které jsou fakt plné Bohem. Tady toto. No, já jsem teď si uvědomil, že jsem odběhl ještě od jedné věci. Od svatého Benedikta, bojovníka s profánem. Válečná doktrína svatého Benedikta. A profánum tohle, neexistuje. Tohle souvisí. Kdyby někdo chtěl hledat nějakou taktiku či strategii bojovou, odevřel řeholi svatého Benedikta, tak možná by dokonce mu to aj uniklo, ta naprosto zásadní instrukce, která tam je. A je to tam uschováno, on vůbec, Benedikt, byl takový zvláštní. Jednak měl smysl pro humor a jednak jako určitý věci, jakoby kdo má uši k slyšení, slyš. Jo? A v jedné kapitole, ve které se věnuje hospodáři kláštera, tak říká asi tak tuto větu. Hrnce a kastroly ber do rukou, jako by to byly bohoslužebné nádoby. Tečka. Někdo by mohl říct, no tak radí, jo, k extrémní opatrnosti, aby to vydrželo, aby se to neodlouklo. Ale ne. To je skutečně výzva. Nic není obyčejné. O tom rozhoduješ ty. Jak to vezmeš do ruky, tím to uděláš. A hrnec a koště a hadra, všechno můžeš proměnit v bohoslužebné náčiní. Jestliže to umíš proměnit, rozpoznat jako místo sjednocení. Myslím si, že tohle, jo, že tady je v podstatě vyřčena taková to nejkrásnější z křesťanské spirituality, že tohle je až takový skoro až absurdum. Ad absurdum, ale ono to není vůbec absurdní. Jo? Vtělení. Rehabilitace hmoty. Nic není profání. Absolutně nic. A tohle je opět, jo, to, co se člověk jako musí naučit. Jo? Říkáš, nebo mluvíš o umění vnímat bohatství nebo hloubku přítomnosti. To je to, co opět svatý Benedikt nazývá klášter atelier. Co to přeloží? Dílna. Ale ono, ten ateliér tomu sedí lépe. A on říká, klášter to je ateliér. Plno nástrojů. A teď je umět uchopit a opět vždycky z toho směrem a s úmyslem objevit, jak mě to sjednotí s tebou, Bože. O nic jiného nejde. Toto je podstata, jo, tady těch věcí. Pojďme na první otázky diváků, které nám už mezi tím přistály tady na stole. Markéta nám píše, díky za knihu, je velmi inspirativní, děkujeme.
Proč jste nezůstal v Nových Dvorech? Je tam klášterní život podle vašich představ a jaké je nyní vaše místo? Mluvíme s otcem Karlem Satoriou, který byl 10 let v klášteře Sefon v Utrapistu ve Francii a nyní je farářem v Dobříši u Prahy. No, to je strašně zajímavá otázka. Velmi, velmi určitě by i v detailech mnohé zajímalo, ale já bych myslel, že to není úplně o tom, o čem dneska je řeč. Dobře, dobře, tak to necháme. Tady je jeden dotaz od Lukáše, který bych moc rád přečetl, protože je dosti hluboký. Určitě je dobré umět prožívat každou vteřinu jako boží dar, ale teďka to přichází, když se dívám na zprávy, utrpení lidí, teroristické útoky. Máme tady zprávy teďka z Lampedusy, že potopená loď a mnoho děsivým způsobem zesnulých lidí. A nebo zůstaneme-li u nás, jak život vnímat jako úžasný, když jsem 2 roky bez práce a nejsem schopen uživit rodinu. Jo? Jak tady to prožívání každé vteřiny, jak se to rýmuje s tím trápením? Co ty na to? To je otázka na oba. Dej mi odpočinout. Já si rád poslechnu. Co bys na to řekl? No, ty jsi to jednou krásně řekl a nevím, jestli jsme to ani zařadili potom do té knížky, nebo jestli to bylo v tom obrovském množství textu, který jsme nezařadili, že člověk, když umí život, tak už ho potom se přinese i přes ty nemoci a trápení, že už má něco, co mu nikdo nevezme. No. Do toho. Já to tak nějak jako vnímám. Možná se mýlím. My jsme tady před tím, než se rozsvítila kamera, tak jsme mluvili o školství, o církevním školství. A já si myslím, že tyhle ty věci, které jsou potom životně hodně složité, tak už by měly nalézt člověka sformovaný. Jo. Že to je opravdu jako něco takhle. Určitá síla nést, jo, je otázkou taky tréninku. Jo, tam to v tom evangeliu, jo, od malých věcí, no, až přijdou velký. A někdy právě, jo, oba dva jsme kněží, tak stojíme poměrně dost často před podobnou otázkou. Ale člověk ví, že není možno do toho dramatu třeba, jo, do té bolesti, do té frustrace, vstoupit, protože dlouho předtím bylo potřeba, aby člověk v klidu měl nebo byl seznámen, jo, s těmi určitými mechanismy, které potom pomáhají skvěle vítězit. A je to něco, jako když člověk se, jo, už v pokročilém věku, to jsem mohl si zkusit, jo, a v plném nějakém zapojení chce třeba učit cizí jazyk. Je to daleko horší, než když, nebo daleko horší, člověk cítí, že to už jsem měl mít zvládnuto. A já si myslím, že právě ta formace, jo, mladého člověka a věřícího člověka by měla být poznamenána, cíleně poznamenána tady tou snahou pomoci mu umět život. Potom už je to takové jako dost těžko uchopitelné. Ale samozřejmě, že zase víme, že člověk
dokáže opravdu se nadechnout i v těchto těch extrémních situacích. Jasně. Tak, tady máme velký dík za váš nový pořad. Zdravíme vás oba. Děkujeme, posloucháme, ani nedutáme. Marcela a Josef Bahulovi. Děkuji moc krát. Děkuji celé TV Noe, výborným řečníkům. Tady vím, jestli se dívají zrovna na ten pořad. Za nový a zajímavý pořad. Mám na vás dotaz, Otče, na tebe. Jakým způsobem jste se dostali k Bohu a k víře? Kdy na vás přišla myšlenka psát knihy a jaké byly vaše začátky? A jak byste motivovali handicapované ke smyslu života spojeného s vírou? Pěkný večer přeje věčný fanoušek televize Noe. Tak zkus, jak to bylo? Tam bylo těch impulzů. Jak se dostal k Bohu a k víře? Jak ty, Jorko? Jo. Já jsem tradiční katolík, věřící rodiče a když ten dotaz takhle tady padl, tak v kostele svatého Tomáše v Brně, což bylo ve své době obrovské intelektuální ohnisko, kde v 5 letech jsem začal ministrovat a pak už to jelo samo. Výborná parta lidí a lidi, kteří mě táhli dál a dál a dál a dál a biologové, lékaři, filozofové, kteří se tam nějak jaksi stahovali a dávali tam cosi, co bychom možná dneska mohli nazvat bytové semináře a obrovská parta lidí, kamarádi na celý život, s kterými jsme potom projeli hory vlastně celého světa a kamarádství na život a na smrt. Tohle bylo hrozně jednoduché u mě. Velmi jednoduché. No je, tak já bych připojil, já to opakuju a čím dál je mě to jasnější, u mě určitě sehrála tady v tom procesu, nebo sehrál v tom procesu významnou roli otec můj. A já to už mám tak sformulováno, že jsem opravdu přijal víru, taky jako děcko, od lidí, který jsem měl rád. A ta víra byla jako takovou součástí toho, proč jsem je měl rád. Ono to bylo v takovým dobrým spojení. Já jsem to měl strašně lehký a jak jsem už tam uvedl v knize, že mě to pomohlo i překonat takové ty, jak se říká, telecileta. Kdy jsem opravdu vydržel nějaký čas vzdorovat své třeba nechuti k nějakému církevnictví, právě s tou silou byl určitý strach zarmoutit mýho otce. Ne, že by mě něco hrozilo, ale už ten fakt, protože jsem věděl, že pro něj víra je něčím jako naprosto základním. Takže jsem se držel a ono to potom už zase naskočilo. Jo. Ale u mě jednoznačně rodiče. Jo. Mně se líbilo na těch i našich rozhovorech, které pro mě teda mimochodem byly pro mě osobně jako neobyčejně podnětné. Já jsem, když smluvil, já jsem měl dojem, že ty věci, které vlastně člověk dělá celý život, jako breviář a chození do kostela, a že v tom je najednou plamen. Jo? Že opravdu jako tady je cosi, co ty jsi nazval tím maximalismem, jo? Že opravdu tady za všemi těmi obřady a těmi liturgickými tanci a všemi tím, tou vnější stránkou křesťanství, že tam je to ty. Že to všechno jsou ty naše jako by neobratné pokusy, to něco nad námi, tu mysl nebo inteligenci, že prostě že tomu můžu říct Abba, jo? Že to můžu nazvat ty. Jo? A že to je ta tvoje myšlenka, je to z celého srdce, z celé své duše, ze všech svých sil. Že Bůh je takhle maximalista a že po mně se žádá, abych byl taky. A doplním to ještě jednou příhodou, která pro mě byla dost zásadní. Jsme jednou byli ještě s našimi gimplákama ve Španělsku, kdy jsme řešili nějaký biologický problém, jsme se tam učili nějakou záležitost, která se týkala biotechnologií. Tak jsme byli potom
ve městě, kde je pohřbený svatý Jan od Kříže, a měli jsme jenom asi třeba půl hodiny volno, tak já jsem běžel přes to město, abych jako to viděl. A cestou do toho kláštera, to vidím jako dnes, tam byla taková zarostlá zeď a na tom byl citát svědce: Bůh je jako pramen, ze kterého si každý odnese tolik, jak velkou si přinese nádobu. No. Bůh je studna, ze kterého si každý odnese tolik, jak velkou si přinese nádobu. A teď si člověk najednou uvědomí, že člověk opravdu jako žádá málo. Žádá málo. A to mě trošku i otevřelo ty naše rozhovory, ze kterých potom vznikla i to Život je sakra zajímavý, to, že člověk fakt jako musí být maximalista, že to království boží dobývají násilníci, že je potřeba umět rozkopnout dveře, že člověk musí být v duchovním životě drzý. No, bych to řekl. Bezostyšný. Bezostyšný. A navzdory mým hříchům a mým různým slabostem a různým kotrmelcům, že člověk jako musí jít do věci. Určitě. Že to není o tom, že člověk by měl večer něco zašeptat, nějakou modlitbu, ale že tady se opravdu jako dotýkám toho ty. No, já bych tady k tomu. Je jedna ještě strašně, ty jsi to řekl, člověk hříšnej a k tomu bezostyšnej by měl být v tom chtění. Mně strašně v tomhle pomohla, nebo jsem úplně porozuměl, co to je, jo, za pokyn, že je třeba uvěřit v Boží lásku. A to je vlastně pokyn k tomu, aby člověk fakt se osvobodil. Aby se osvobodil od strachu, že si něco nezaslouží a že je nedokonalý a že není hoden. Jo, prostě. To se vůbec neřeší. Bůh chce dát uvěřit, že to všechno jde. A že já si vzpomínám na, to byl krásný, nás vyučoval tam ve Francii takový, to je opět dominikán, dogmatik tentokrát, otec Jean-Hervé Nicolas. A on se takticky rozjel, trošku rozhovořil. A on říkal, největší, nebo jo, když se mluví o zármutek, nezarmucujte Ducha Svatého. A říká, největší zármutek Duchu Svatému uděláte, když málo chcete. Vy jste přijali ducha, který zkoumá Boží hlubiny. To musíte v tomto duchu také ty hlubiny chtít znát. On vám to chce zjevit. On vám chce zjevit, že je vám to na míru. Pro mě bylo velmi povzbuzující, když jsme nejenom psali tu knížku, ale ty jsi to dneska zmínil i při tom rozhovoru, že ta morálka prostě, že to není nauka o hříchu. No, že si člověk najednou uvědomí, že svůj duchovní život vlastně věnoval tomu, že člověk bojuje se svými hříchy. A teď si řekne, to je hrozný, já jsem tak strašně hříšný, jo? Já si nezasloužím a všechno. A že jedna věc je dívat se dozadu na ty svoje hříchy, ale úplně jiná věc je dívat se dopředu a jít. Pro mě věta pana faráře Kotíka z Věčnělého křižanovského byla: Bůh se s tebou nechce bavit o hříších. Bůh nechce ztrácet čas, aby se s tebou bavil o tvých hříších. On ti chce ukázat, čeho seš schopen, jakého života. On ti chce ukázat, jak se můžeš otevřit jeho životu a nechce ztrácet čas tvojima kopancema. Jak to vy dva děláte, že jsou ve vás ty věci, o kterých mluvíte, tak zahloubané? Jak se modlíte? Co doporučujete do začátku? Jste někdy také otrávení, úzkostní a podobně? Díky a zdravím, Paula Jirsová. Já jsem otrávený velmi často a úzkostný jsem extrémně často. Jak to děláš, oče? No. Nevím, ale já teda moc otrávený nejsou.
Ale já mám opravdu možná tu výhodu, že si říkám, že už nemám moc času, takže se většinou právě zabývám těma věcma, které dávají obrovskou chuť žít. No, Já jsem dneska učil 8 hodin. Mám privilegium a ještě jsou za to placené. Jsem teda pěkně oprávený. Co doporučuješ do začátku? Co mám dělat, když chci začít s duchovním životem? Což mě vede na to téma, které mě přijde jako velmi, velmi palčivé, že v nás je touha po Bohu a ono to se řekne modlit se, ale co teda mám vlastně dělat, když se modlím? Jako, co se po mně žádá? O modlitbě, jo. No já bych opět, Orko, třeba s náma nezruší angažmá, budeme tady moc ještě někdy být. Tak a modlitbě jsme říkali, že bychom věnovali určitě jeden celý díl, dva možná. Nejméně no, to. No, tak bych no. to nějak jako jednu větu, kdybych měl říct. Jednu větu zkus říct. Svatá Tereza to asi říkala, když se chceš naučit modlit, tak se modli. Což se dí, je taková uhýbačka celkem. Ale ono je to přesně tak. Opět bych se vrátil ještě k tomu svatému Tomáši Akvinskému. On vyřkl ještě jeden díl radostné zvěsti. A sice tou svou naukou o habitu. To bych jenom krátce, o co jde habitus, že jo, v řeči svatého Tomáše je trošku něco jiného, než kdybyste si to vygooglovali. Znamená to, nebo habitus, tak jak on ho představil, je schopnost jakékoliv dovednosti, tedy i modlitby, jo, protože modlitba je dovednost, připomínám, to je hrozně důležité. Tedy schopnost jakékoliv dovednosti růst, rozvíjet se pouhým správným opakováním. A tohle právě ta svatá Tereza zkrátila, říká, modli se. A ta modlitba jako ti bude, ona si bude o něco říkat. Ale je tam důležité samozřejmě, aby člověk přece jenom o té přirozené tendenci modlitby něco věděl. No a jestli mu o to opravdu jde, tak si něco najde a třeba mu i ty naše dvě setkání v tom pomohou. Mně se tam hrozně líbilo, o tom jistě ještě bude řeč, ale řekni to už teďka. Ten text ze svatého Jakuba, to prosíte a nedostáváte, protože se modlíte špatně. Jinými slovy, připustíte, že to existuje, že se člověk může modlit špatně. No, myslím, že s tím nikdo nemá problém. Připustit, že se modlí špatně, že někdy ta modlitba je jakýsím odříkáváním něčeho, čemu nejsem ani duševně vůbec přítomen. No prostě známe to, že se z toho aj zpovídáme, i když kněži už prej se z toho nespovídají. Zpovídáš se z toho, že jsi roztržitej při modlitbě? Nespovídám. No ale, jo. Já bych byl moc rád, aby na tom posledním soudu přišla řeč tady na tyhle otázky, protože si myslím, že se budou řešit daleko závažnější, kauzy. Jenom to. Ale ten problém modlitby, který je skutečně základní a svazující, je,
že právě tak, jak to ten Tomáš říká, my nedovolíme modlitbě, aby se rozvinula do toho svého, vlastně do té své nejvyšší polohy. A nejvyšší poloha, to krásně právě v té studii Ratzingerově je, že nejvyšší polohou modlitby je sjednocení. A my, a ten problém je v tom, že tu modlitbu usekneme. My řekneme svoje, chviličku ještě ze slušnosti pobudem a skončila modlitba. Ale ona umí úžasné věci. Jo? Ona umí to, co se nazývá kontemplací, sjednocovací, jo? Dát člověku, a to je to rozhodující, dát člověku zkušenost, základní zkušenost sjednocení s Bohem. A produktem, to umí každý. Produktem modlitby je Duch Svatý. Ne? Tak. Tvojí text z Lukáše. No. Jo? Třeba vy, kteří jste zlí, umíte dávat svým dětem dobré dary, oč spíše dáváš nebeský Otec Ducha Svatého tím, kdo ho prosí. Prostě, co Bůh chce dát, je ducha, neboli sebe. Tedy tvoje věta, že Bůh nedává něco, ale se. Se. No, to opět ten Ratzinger tam říká, Bůh nic nemá, on je. On se tedy dává. No, to jsou nesmírně inspirativní. Tato slova opravdu vedou člověka, když o nich přemýšlí, tak vedou k tomu, co radí Ježíš, klučné. Chci. Nebo chci. Terezie z Avily, je ve vládě, chci tak. Vidět Boha. Jo? A to se mě teda znovu a znovu teda vede k tomu, že mě tady tohle opravdu jako otevřelo v podstatě nový svět, to je hrozný. Nějaký, jo? Člověk se modlí ten breviář a slouží mše svaté a podobně. A až jako s určitým jako lehkým chvěním si najednou uvědomím, že to je fakt to ty, jo? Že to všechno tady ty tance, které člověk dělá v tom kostele a ty ornáty a svíčky a ministranti, jo? Že to je pokus o to oslovení. Když se modlím večer u sebe doma, Otče náš, jen si na nebesích, že to někdo slyší. Jo? Že to není jen tak, že vesmír má toho velkého hodináře, nebeského inženýra, velkého mechanika, stvořitele nebe i země, ale že já to něco, tu mysl, tu inteligenci, že to můžu jako takhle až jako intimně oslovit. Jo? To mně přijde na židovství a křesťanství to nejpodstatnější. Jo? A najednou tady ten tvůj maximalismus, jako to tlučte, hledejte, chtějte, jo? Kopejte do těch dveří, člověk najednou říká, tak jo, ono to tak jako je. Že toto je úkol člověka na zemi. No ten maximalismus, to právě, to, jak jsem říkal, že takovou vážnou nemocí křesťanství anebo víry je naopak minimalismus, když člověk tohle nechce. My to jako vidíme, jo? Takový, jak jsem to hned na začátku zmiňoval, buďte dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský Otec. Co s tím? My jsme měli chodit s hlavou do zdi, co s tím? A jsme povzbuzení, když apoštol nám říká, jestliže vás k něčemu volá, tak vás vybaví. Tak to je jako něco, na co máte. No. Přijali jste jeho ducha. Mám stejného ducha jako otec a syn. No. A tyhle ty věci, o tomhle, nebo tímhle nechat zabalovat, jo, svoje nitro, a tohle by měly být naše meditace, jo,
náboženské meditace. O tomhle přemýšlet, kudy chodím a pane, jak se tluče do těch dveří pořádně. A co je důležité, ještě vlastně to není protloukání se k němu, to je protloukání se k sobě. Well, umět život, naučit se ho žít, Aristoteles, když to říká už dávno nechtít málo. Aristoteles to říká už dávno a dávno, umřel 322 před Kristem, před naším letopočtem, říká, život je umění. Jo, potom ti žáci řeknou, že jak se člověk musí třeba dlouho učit hrát na housle, a potom to umí, potom má ten habitus té hry, zahraje obtížnou skladbu z listu, jen tak, bez přípravy. Jo? Tak Aristoteles říká, tak takhle mám umět život. Jo? Není to umění, které mám ve svých genech, není to v mé přirozenosti, není to proti mé přirozenosti, ale je to naučitelný, ale je to především umění. Je to cosi, co se nějak jako můžu naučit, nebo co je v mým silách, jo? Kde se můžu čehosi dotknout. No umět život nemůže znamenat nic jiného, než umět opravdu svůj křest. No počkej, tak... Protože o co jde ve křtu? Křtem jsem nořen do života Boha. A co je větším, pro člověka, který věří, co je větším uměním, než skutečně se do toho božího života ponořit. A tam je, a tohle ještě je důležité, to patří k tomu maximalismu, to patřilo k mnišskému radikalismu a mniši měli vždycky, a kéž by to dělali, měli něco zahlédnout pro své bratry a sestry. A k tomu radikalismu patřilo to, že všechny tady tyhle, to, co mě nabízíš, chci a teď, zde a nyní. Opat trapistického kláštera v Římě, Tresfontáne, subito et tutto, hned a všechno. Bernard, ten říkal, mírou chtění je přemíra. Nejenom jako všechno, ale než si člověk vůbec může představit. Já tady tu intuici vnímám u některých umělců, zpěváků, malířů, jo? Že se jakoby dotkli toho, že láska nezná hranice, že jako překračuje všechny míry. A pravda, velmi často to uchopení toho je děsivý, že tam teda za nima zůstává spousta nešťastných lidí třeba nebo podobně, ale myslím si, že tam je taková ta touha po životě, po tom, že chci teda to všechno, chci ten maximalismus. Ale trubadury tohohle bychom měli být my. Kdo jiný než křesťané, lidé, kteří uvěřili. Thomas Berry, to je nějaký environmentální etik, nekatolík, říká krásně věc, která mě tady koresponduje s tím, co jsi říkal. Říká, my máme interpretaci bez zkušenosti. Jo, on myslí ve vztahu člověk-příroda. Jo? My jsme výborní teologové, ale nemáme tu zkušenost. Jo? My máme křesťany, ten, který má nějaký názor, jo? Na interrupce a kdo ví co všechno. Jo? Ale to, že podstatný je to oslovení, jo? Tu zkušenost toho ponoření se do vztahu. Jo? Že já tady to absolutně nade mnou, že se s tím dá bavit. Jo? Že to je to slovo, které se stalo tělem. To je hrozný, když to člověk domyslí přece. No, že to můžu nějak jako oslovit. Když svatá Tereza jako říká, hledejte vevnitř, jo, tak právě ta, když se vracím k tomu svému oblíbenému, jo, to umění činu právě zve člověka, aby udělal tu
tu naprosto nejfantastičtější zkušenost s Bohem, že vnímám Boha ve svém činu. Kontempluji jej ve svém činu. To je jednota života. A k tomuhle tomu jsme zvaní. A řekl bych, že toto je autentická křesťanská spiritualita. Křesní spiritualita. A že bychom fakt neměli chtít míň. Myšlenka svatého Benedikta, o které ještě nepochybně bude řeč, je úplně jedno, jestli dělám A nebo B. Důležitý je, nakolik mě to sjednotí. To víš, jo. Tak, máme tady spoustu dalších dotazů. Život je krásný. Navzdory všem kázáním je na smrti cosi nekonečně smutného, protože navždy opouštíme krásy tohoto světa. Moje řeč. Jo? Já to samozřejmě teoreticky chápu, že krása přírody je člověku dána a že v jedné chvíli by se člověk měl odvrátit od hraček k rodičům. Ale já to chci konstatovat, že já na tom ujíždím, na těch horách a na Antarktidě a na našem národním parku Podyjí a na jaru a na podzimu. A mě ty hračky, jestli to tak můžu říct, vedou k Bohu a přetěžko se mě bude odcházet z tohoto světa. A to vůbec nemluvím o mezilidské lásce a o partnerské lásce, o kamarádské lásce, o kráse přírody. Přetěžko se mě bude odcházet. To se s tím naprosto ztotožňuji. Navždy opouštíme krásy tohoto světa. Samozřejmě ty řekneš, že jdeme dál a jdeme výš a jdeme za něčím zajímavějším. A to ne, to není moje spiritualita, ale já si dokonce myslím, že tohle jsou věci, které člověk, jak kdo si řekl, každý mrtvý pohan o tom ví víc než svatý otec. Jo? Ale já přesto jako si myslím, že člověk během svého života má něco se naučit. Jo, kolikrát si tady tuhle tu otázku kladu. Co mám umět? Mě k tomu trošičku vede to, co píše svatý Jan, že je třeba, aby člověk potom, až skončí tato epocha, aby slyšel ten hlas. To znamená, aby se mu tady naučil, aby ho vnímal. Jo, když si představím, vlastně, že člověk vejde úplně do jiné skutečnosti. Jo, všechny tady tyhle naše konvenční, komunikační prostředky jdou do kytek, jo? Doslova. Jo? A v podstatě ani mozek nebude člověk. Jo? Se půjde, a to si myslím, že během života člověk skutečně má dojít, jo, k takovému, nechci říct vyššímu, ale dalšímu poznání komunikace. A to si myslím, právě ta modlitba, že je signálem. Jo, a zvláště ta modlitba, která už se, řekněme, dostává tady do té trošičku kategorie sjednocení, jo, tak tam člověk jako poznává, jo, že ta pravá komunikace je o něčem jiném než omluvení. Jasně. Že se obejde. A to nakonec je něco, co si člověk ověřuje a i ve vztazích. Jestliže rostou vztahy, tak už těch slov... Nejsilnější chvíle, co jsem zažil, byly mlčení. Samozřejmě. Už dochází opravdu k takovému něčemu bytostnému vnímání. Mám tady jednu krásnou nahrávku na smeč. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat, jak na mě Bůh bude pohlížet, když věřím v srdcem v Pána, ale žijí světský život, já taky, do kostela nechodím, u zpovědi jsem také dlouho nebyl. Děkuje divák Jan. Tak, papež František. Jak říkal pán profesor
nejsem Otec nebeský. Nemohu říct, jak je pohlížet, ale myslím, je to několik dnů, kdy svatý otec František náš, jsem hrozně rád, že jsem se dožil tohoto svatého. Jsi neuvěřitelný. Úžasný. A on právě, když hovořil se zakladatelem těch liberálních novin La Repubblica v Římě, tak promluvil obrovsky nadějně, nebo ta jeho řeč byla, a to jsem viděl, že nikoliv, aby někoho utěšil, nebo aby nějakým způsobem udělal sympatickým učení církve, ale on tam zvláštním způsobem on řekl, že prozelitismus, tedy získávání do katolické církve, není tou pravou cestou. Jestliže člověk nějaký je třeba jiného vyznání, tak je třeba mu pomáhat, aby k Bohu přišel svou cestou. To znamená pomoci mu, aby dobro, který on vnímá, tak aby ho vnímal čím dál víc. A zlo, které on vnímá, aby proti němu čím dál víc bojoval. A říká, a tímhle způsobem k dobru, kterým je Bůh, jste schopni člověku pomoci. Jeho cestou, které si samozřejmě víc váží, víc si věří, víc o ní přemýšlí. Takže jako tady náš přítel, který se na nás obrátil, nevím, proč nechodí ke zpovědi, proč nechodí do kostela, proč tohle, jestli z jakého důvodu, jestli to Jan nikdy nepoznal. Jan. To samozřejmě je naprosto, naprosto individuální, ale odpovídám na to, napadlo mě odpovědět tady tímhle zamýšlením a tím, co svatý otec, tímhle signálem optimistickým, který svatý otec vyslal do světa. No, Viktor Frankl o tom krásně píše, jak to slovo Bůh je vláčené bahnem a jak je obsazeno slovy, že je to nějaký teda ten vrtošivý stařec, který si přeje být uctíván, a Frankl říká, malují grimasy a píší pod to Bůh. Jo, malují grimasy a píší pod to Bůh. A papež říká krásně, že tak, když žijí podle svého svědomí a toužím po dobru a snažím se bojovat se zlem, no tak to přece není možný. Yeah. To není možný, aby mě Bůh neměl rád nebo nepřijal nebo kdo ví co. Tady ještě jedna zajímavá otázka, kterou nám posílá Vojtěch Slovák. Jestli lze považovat četbu duchovní literatury za jistou formu modlitby? A díky za tento pořad. Krásná otázka. Židovství to tak opravdu vnímá. Toto krásně píše Jonathan Sachs, rabbi of rabbis, vrchní rabin Commonwealth, dneska bývalý už několik týdnů, kdy ti Židé opravdu řeknou, že studium je forma modlitby. Jo, a dokonce si troufá v jedné přednášce říct Jonathan Sachs, že studium je ještě víc než modlitba. Jo, to by katolík by to takhle určitě neřekl. Jo, ale já si myslím, že ta jiskra tam je. Jo, že to studium mě otevírá oči pro krásu, dokonalost tohoto světa. Čímž to pádem mě to otevírá oči pro krásu umělce. Jo, že nestuduji proto, abych udělal dobře maturitu, abych udělal vysokou nebo kdo ví co, ale že studuji jako způsob modlitby. Já teď si vzpomínám, myslím, Simon Weilová. Simon Weilová. Ta tomu věnovala celou knihu, jak školní studia
připravují vlastně člověka, jo, jak připravují člověka na setkání s Bohem, ale ona se tam zabývá vlastně takovou tím základním tvarem, jak člověk vlastně ve svém lidství roste, nebo jak se jeho lidství realizuje. A v podstatě vychází z toho modelu, že vlastně člověk si zpřítomňuje svět, což je studium, s tím, že pátrá po svých širších souvislostech. To je skvělý. Prostě a ty souvislosti nemůžou, jo, jestli člověk tady v tomhle nepřestane pátrat po sobě v těchto širokých souvislostech, tak jako nemůže nedojít. No. Felix Davidek říká hrozně hezky, jako nemůžu udělat dobré kázání, pokud nevím, co se děje ve vědě a pokud netuším, co se děje v umění současným. Je krásný. Máme málo času, poslední dotaz, prosím o krátkou odpověď. Tomáš, děkuji za tento krásný hluboký pořad. Chtěl bych se zeptat, vaše výroky o sjednocení s Bohem mě hodně připomínají i výroky východních, duchovních, mistrů Zenu a podobně. Myslíte si, že hluboký kontemplativní život je stejně prožívaný všude i v jiných náboženstvích, jen je popisován jinými slovy, ale jedná se o stejné? Jsem si tím naprosto jist, protože jako moje víra mi říká člověk, tedy já i Tomáš a kdokoliv, je, protože se Bůh dává. Podstatou každého člověka, nejhlubší, to je slovo podstata, je trošku zavádějící, ale to nejhlubší v člověku, v každém člověku, je dávající se Bůh. A ten je jeden. To je naprosto jasné. Haleluja. Děkuji moc krát otci Karlovi Satoriovi za jeho vystoupení v televizi Noé. Otče, děkuji moc krát. Já děkuji a úplně na závěr, jestli bych mohl. Buena sera. Buena sera a nedovolme svému srdci malé životní koncepce. Usilujeme o maximalismus a protože jsme papeženci a máme rádi papeže Františka, tak přejeme buena sera všem televizním divákům a přejeme, ať usilujeme o maximalismus a tlučeme, boucháme do dveří, protože Boží království dobývají násilníci. Dobrou noc. Dobrou noc.